Ahoj Týno, přeju ti všechno nejlepší k tvým 24. narozeninám. Hrozná škoda, že to s váma nemůžu oslavit, ale přeju ti hodně zdraví, přeju ti, ať se stále usmíváš tak jako do teďka a ať jsi stále šťastná. Ahoj! Ahoj Tyruško, tak já ti přeju všechno nejlepší k dnešním narozeninám, hlavně hodně štěstíčka u zkoušek, hodně zdraví, hodně lásky. Přeju ti spoustu procestovaných dní a pořádně si tu dnešní oslavu užij a dostaň spoustu dárečků. Mimochodem, jeden na tebe u mě čeká. Ahoj Týno, přejeme ti všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. A ať tě Ondra nezlobí. Naše milá kamarádko, Týno, my ti přejeme z srdce, hodně štěstí zdraví, a lásky, hlavně pohlavní svěžestí. na zdraví. Ahoj Týnoško, přejeme ti všechno nejlepší k narozeninám, Hodně štěstí, zdraví, lásky sexu a peněz a přejeme vám veselý Vánoce. a šťastný nový rok. Máme tě rádi, ahoj. Ahoj. Ahoj Kristy, všechno nejlepší. Týnka má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Všechno nejlepší. Ahoj Tinko, všechno lepší k narozeninám, přejála. Čau. Ahoj Týno, v řadě dnešních gratulantů přijmi i moje přání. Přeju ti lásku, štěstí, spokojenost a hlavně pevný zdraví. Ahoj Zlato, já bych ti chtěla popřát k dnešním narozeninám jen to nejlepší, hlavně hodně štěstí, zdraví, lásky, ať ti všechno vychází ve škole a v práci a už se moc těším, až se uvidíme. Samozřejmě máš u mě něco dobrého k jídlu a nějaký ten drink, tak se měj krásně a užij si dnešní den. Pa. Tak Týno, i my bychom ti chtěli popřát všechno nejlepší k narozeninám, hlavně hodně štěstí, zdraví, ať ti všechno v dalším roce vychází a tak Na zdraví. Takže Týnuš, přeju ti k tvým 24. narozeninám všechno nejlepší, hlavně hodně zdraví. Ať máš hodně úspěchů ve škole a hlavně, ať jste s Ondrou pořád spolu a šťastní. Uvidíme se 28. Čau. Ahoj Tinka, tak prajem všetko najlepšie k tým tvojim narodeninám. Vlastne ani všetko najlepšie ti nemusím prijať, lebo to najlepšie ťa už stretlo a to je Ondro. Vymyslel to krásne pre teba a preto som rád, že sa môžem takto zapojiť a ešte raz ti chcem teda popriať všetko najlepšie a aby ste hlavne boli šťastní, aby vám to strašne dlho vydržalo a dúfam, že čoskoro prídem na svadbu. Ahoj. Tak Tino, veľkým narodinám splnil, vyvolal, naučil nás zajtrajšiu skúšku, tak si želám všetko najlepšie k narodinám, zdravia, šťastia, áček a nech nerobí všetko za Ondra. Ahoj Zlato, přeju ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky, hlavně ať jsi furt stále úžasná, krásná a nejlepší jako doteď. Papa. Ahoj Týnko. Ahoj Týnko. Kde jsi byl? Kde jsi byl? Takže ahoj Týnko. Zdravíme tě v tomto předvánočním čase a chtěli bychom ti popřát k tvým narozeninám všechno nejlepší, Hodně dárků hodně zdravíčka, a pořádně to oslav. hodně štěstíčka. Lol. Ať tě Ondra nezlobí. Tak ahoj. Ahoj. Týno, přejeme ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky a spokojenosti. Máme tě rádi. A ne žlutej smích. Ahoj Týno, tímhletím bych ti chtěl popřát krásný narozeniny, hodně štěstí, zdraví
hodně pracovních úspěchů i ve škole, hlavně ať se daří, dodělej to VUT v tom Brně společně s Ondrou. A když už jsme u těch Vánoc, tak bych ti chtěl popřát krásný Vánoce a šťastný nový rok. A až se uvidíme, tak si spolu dáme panáka. Takže ať vám to tam v Brně s Ondrou šlape a mějte se fajn. A až se uvidíme, tak kecáme. Myslím si, že je o čem, dlouho jsme spolu nemluvili. Měj se krásně. Ahoj. Takže ahoj Týnuš. Tento pozdrav je v prvom rade pre teba, keďže bohužiaľ nemôžem byť s tebou. Tak aspoň takouto formou ti chcem popriať k tvojim narodeninám. Hlavne to, aby si bola zdravá, šťastná, aby ti nechýbala láska a to ostatné všetko určite príde samo. Usmievaj sa, užívaj si život a veľmi sa teším na to, ako si to my užijeme na tej našej spoločnej dovolenke a verím, že tamto aj poriadne oslavíme ešte. Mrzí ma, že nemôžem byť s vami. Chcem vám povedať, že vás mám veľmi rada a teším sa, keď vás už konečne uvidím. Pa. Tak, ahoj Kim. Ahoj Tinko. Tak, my ti chceme popřát všechno nejlepší k tvým narozeninám. Hodně štěstí, zdraví, lásky, pohody, aby vám to klapalo s Ondrou. Jo, ať se ti splní všechno, co si přeješ. Tak, a ještě hezký svátky a bohatýho Ježíška. Tak, mám tě ráda. Ahoj. Já tebe, ahoj. Pokus číslo 201. Chtěla jsem to pojmout nějak vtipně, prostě se mi to nedaří, asi jsem fakt nudná trubka. A oslavenky samozřejmě zdravím, ahoj Týnuš, prostě dnešnímu dni, k dnešním narozeninám klasický přání. Hodně štěstí, hodně zdraví, hodně lásky, nejlepšího chlapa už máš. Tu školu musíme nějak doklepat a já doufám, že se brzo uvidíme. Ahoj, měj se krásně a dnešní den si užij. Čau. Všechno nejlepší. Nazdar! Tak Týnu, všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky, pohody, klídek. A oni ať tě nestaré, no. Čau. Tinko, krásný narozeniny ze Sydney. Ahoj Kristý, všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, lásky. Mám tě ráda, pa. Ahoj, tak jsem tak přemýšlela, co ti popřeju, ale napadlo mě, že vlastně všechny ty podstatné věci už máš. Jsi zdravá, máš bezva boyfrienda, školu si totálně dáváš, hlavně tenhle semestr, že? Víme. Tak hlavně buď šťastná a spokojená a po zkouškovým to zapijem. Čau Týno, ty máš narozeniny, tak já ti přeju všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, úspěchů a všechno, co si přeješ. Našel jsem tady nějakou fotku, koukej. Je to vidět? Blbě. To je asi nějaká 9. třída. Docela to letí, co? Užij si narozeniny. Čau. Milá Týno, přejeme ti k tvým 24. všechno nejlepší. Všecko nejlepší.